Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Já jsem Armin Knies a dneska tu máme další díl ze hry The Walking Zombie. Každopádně lidi, ještě před začátkem videa bych se chtěl zase omluvit za minulý díl a to sice za zvuk, protože v minulém díle jsem tu hru měl strašně nahlas. Teď ji mám potichu, doufám, že v dnešním díle to bude v pohodě. V minulém díle jsem to měl strašně nahlas a doufám, že teď to bude v pohodě. Jako byl to takový hnusný pískavý zvuk, nebylo mě tam skoro slyšet, bylo to prostě jako hrozný ten zvuk. Takže já doufám, že dneska to bude v pohodě. Každopádně lidi, ještě předtím, než začneme, tak bych vám rád řekl, že bych díly z téhle série, z první jako sezóny, bych chtěl dělat už kratší, protože tahle sezóna je strašně krátká a já nechci, abych měl třeba jenom 3 díly a pak bych šel zase na novou, kde bych bylo třeba 20. Takže lidi, budu je dělat kratší, třeba 15-16 minut, abych prostě jako ušetřil ten čas a měl bych těch dílů z té první sezony aspoň tak 5-6 a pak z té další sezony jich bude asi víc, ale abych prostě měl jako tady víc. Takže tohle je teda třetí díl a myslím, že můžeme jít pokračovat. Tak. Takže. Mám to teda potichu, ještě si to zkontroluju. Tak jo lidi, všechno by mělo být v pohodě. Každopádně lidi, dneska zase tradičně splníme quest z minulého dílu. Zase to bylo v minulém díle nejnapínavější. Takže dneska bych šel do vědecké základny s Frankem. Mám pocit, že tam pojedem. A jedeme tam teda, asi. Nebudeme ztrácet čas. Tak. Každopádně lidi, v minulém díle nás napadli banditi, takže už víme, že tady máme nějaký nepřátelé. There are a lot of zombies here. Don't even try to fire weapons or throw grenades. This requires a silent approach. Okay. What's your plan? Take this bat. Go get those rockets and blow up the entrance to the mines. It'll help the woodlands from the zombie attacks. Sounds good. Will you cover me? Sure. I will cover you from the car. Já si nebudu tě krýt z auta. Jako vždycky. Přesně. Každopádně lidi, podle toho, co asi tak vypadá, tak ty doly jsou vědecká základna, kam jsme teď jeli. A to je asi zdroj jako zombíků. Počkej, budu mít ale... Okay. To je asi zdroj toho, kde se tady vzala ta nákaza. Takže jdeme tam teda. Prej nemám střílet. Prej mám být potichu, což teda jako snad to nějak uskutečním, takže musím být rychlej. Jenom nějak ty dveře. Tak počkat, co teď? Mám to tady rozkopat. Okay, počkat to, sakra! Prej to má být tichá akce, jako já je na sebe asi nějak nalákám. Asi budu házet granáty nebo střílet. Okay, beru všechno. Jsou rakety, to je nějaký raketomet nebo něco. To vlastně. Obejdu vás, hoši. Znič doly. Ok, no. Tak, co tady máme? Jasný. Mám střílet asi. Takhle. Dobrý. Přijde, tak to lívnu. Tak cívnu, kámo. Co mám dělat? Já cípnu! Udeš zpět k autu, ale já bych rád volal. Já nemůžu chodit. Sakra, mám 8 životů. Co budu dělat? Do prdele. Já cípnu, ale. Super, no, vole, tady budu sice hezky úplně přebíjet, vole, ale... Já bych je rád utekl. Enter. Ty vole. Jsem se okamžitě někde dohýlovat. Jsem se teďka všechno toho. Pojď. No ale co teď? Zpět do města. No tak to bylo super no. Tak to lidi, takže tady jsem málem umřel. 8 životů je asi nejméně, co jsem kdy měl. Tady ty schopnosti nad se pak někdy zaměřím zase, ale... Co se stalo? Jo. Inventář. Použít, jasný.
Tak, zbytek si nechám. Budu šetřit. No teda bylo to těsný, malem jsem umřel, kdybych nepřišel na to, co dál. No a každopádně teda... misi máme splněnou. Počně nejde. Co mám? Odměna. Yes, počkat. To bude potom. Počkat. Tak, to mě docela zajímalo. No, pojďme zase vrátit zpátky. Yes, máme tady nějaký nový zbraně. Nějaký nový... asi náboje. Tak to jo, počkat, tak se podívám. Vlastně já tady nemůžu přebíjet. Tak každopádně, jdeme teda se vrátit za Frankem. Teda... Nečko jsem chtěl. Poražnosti toho, to bylo to pokud, jsme tam byli spolu, kámo. Jo, a jinak dojel Esso, nejznámější lovec zombí v celém okolí. Co s tím mám dělat? Tak se za ním zastav, možná má pro tebe práce, díky. No dobrý, ale já teďka bych... Počkat, tady po mně furt někdo něco chce, já se podívám, ale tady k obchodníkovi. Protože už mám možná... ne, nemám ještě. Tak, tady mám nějaké zase věci, které bych mohl prodat. Tak, yes, 5000, ještě 113 stříbrných a budu mít na tu zbraň, co chci. Tady se rád vypím. OK. Počkat, něco po mně chce Laila. Ahoj, jak se vede, nemáš čas na menší výpomoc, jasně povídej. Chodím pravidelně sbírat zásoby do oblasti zničené továrny, teď ale oblast zamořila radiací, řekněme víc. Můžeš to tam projít a vyčistit, za odměnu tě naučím něco ohledně léčení zranění. Jdu na to. Ale já teďka potřebuju... Čer, Frank pro mě má zase úkol, počkat, nejdřív splníme tohle a pak se budeme vrhat do něčeho zase jiného. Takže jdeme do zničené továrny. A možná bych si mohl zase nějaký jako benzín obstarat. Protože už mi dochází zase. Tak. Tady už jsme byli. Počkat, půjdu radši. Sakra. A jo, tady je fakt radiace, lidi. No tak to asi vypadá, že ty zombíci se stvořili z radiace. Že to není virus, ale fakt jakože radiace. A když vás kousnou, tak vás jako nakazí radiací. Když teda mě už kousli hodněkrát a... nebo to po mně asi jenom máchají rukama, co já vím. Počkat. To mohla být zase k barovi, ne? Té? Počkám, mám ještě tu další zbraň, ne? Čo, tak kde máte další? Tak. Tohle snad neměla být tichá akce. Třeba něco s tou radiací mám jako dělat. No, super. Ty vole. Nová informace. Takže oprav nádrž s radioaktivním odpadem. No, najdi svá řečku. To bude asi tamhle bych typnul. Dobrý je, že tady obcházet, takže nemusím furt bojovat. Svá řečka, ok. Chcípni, vole. Umři. Zkoukám chtěl cať pryč, tady jsem v pasti. Tak. Co je vůbec tady? Jo, takže tady je to vlastně asi celý ta továrna a tady vedl nějaký most přes tu továrnu a on je rozbořený, aha, chápu. Oni tu radiaci asi procházet můžou, protože jsou zombíci, že jo? Tak počkat, tady neprojdu. Mám se celý obejít nebo něco. Nebo obejdu. Tak, ne. Pojď. Sakra. Teď nejradši navrdu zase nějakému barelu, protože jsem se hodně u sebe. Tady je chvíle lidi fakt strašně moc. Můžu jich pár eliminovat lidi, protože jinak to nedám. To je ruta. Tak.
Pojď. Tak dobrý, jdeme dál. Rychle musíme dál. Dobrý, ale oni ví, kde jsem, sakra. No dobrý, no co teď? Práce pro doktorku Lotova. Zpět do města. No, takže. Tak, jdem se podívat. Lyle teda, jestli nám dá nějakou odměnu nebo něco. Jak to vypadá? Úkol kompletní. Díky, Frank tam pořád nechtěl jít. Ukážu ti, jak se správně obvázat zranění. Naučit se schopnost léčit. OK. Super. Počkej, tady mám nějaký výkřičník. Jest, další benzín. Tak. Teď bych se šel podívat. To ještě vůdce po mě něco chce, obchodník po mě něco chce, Lyle po mě zase něco chce, lidi těch misí tady je nějak moc. Tak počkat. Ale kdybych já se mohl něco teoreticky prodat, tak bych... Takže když prodám toto, tak budu mít... Jo. Ještě ale pořád není dost. Na to brokovnic. Každopádně nevím, kde mám ty zbraně vůbec. Jo, a jo, vlastně já si musím dát do hlavního setu. Jinak lidi, v minulém díle jsem zjistil, že tam mám v inventáři čepici, kterou si můžu dát na hlavu. A pak boty. A kalhoty. Takže vlastně takový menší armor. A můžu si tady tuhle tu pušku dát místo tady týhletý zbraně, takže uvidíme, no. Jak moc je dobrá. Útok. To ono je právě lepší než tato. No, uvidíme. Zatím budu teda s touhletou. Ale teďka bych šel teda zase... No, takhle, buď půjdu za Sem, nebo za Frankem, za vůdcem, anebo za Lylou. Takže jako já fakt nevím, tak půjdeme tady odsaď, takhle až tam. Takže, mám pro tebe nějakou práci v okolí. Obrana území, lov zombí, teď ne. Počkat, mohl bych... Počkat, jaká je odměna? Tady to je obtížnost, to je střední. Odměna 450, ale lidi jako asi tohle, to je jako víc toho je. Díky, chceš ještě něco dalšího? Máš tam ještě něco dalšího? Tyhle úkoly musím splnit do určitýho času. Mám pro tebe nějakou práci v okolí. Vím, ty nemám čas. OK, tak jo. Takže, jdeme teda obránit území teda, co on po mně chce. Půjdeme do Esova domu. Tak. Ještě předtím, než to uděláme, jak dlouho točíme. Tak jo, lidi, točíme kolem 15 minut, takže asi splním poslední quest. A další se necháme na příští díl. Počkej, není tohle náhodou střelnice. Ne, tohle, tady jsme ještě nebyli. Počkat. Já budu jezdit v autě. Tady mám nějaký kulomet. Přichází vlna zombí. Kde? Odkaď. Tamhle. Postřílím. Jestli se sami tam můžu. Skama. Ty vole, mám 5 životů, no tak to asi. Teď to asi nedám. Yes. Když jsem to odpálil. Já mám asi nekonečnou nápoju, doufám. Sakra. Nesmí dát ani hit. Ty vole, lidi, já to asi nedám. Já se asi jako pomalu hýbu. Počkat, já se podívám, jestli nemůžu si dát nějaký. Hra pozastavena, dobrý, já si dám asi nějaký ten heal. Počkej, kde mám ty healy? Tady. Použít a ještě jednou použít. Dobrý, už žádný nemám.
Že teď se budu muset mnohem více snažit, já jsem nečekal, že to bude až takhle těžký jako. Pes, pes, pes! Zombie psi jsou hrozný, to jsou rychlí a silný. Nebo jako vypadá to tak, protože mě docela nám dává. Není tady ještě někdo. Sakra! Pak by mi neměl dát ani hit. Jsem měl radši splnit ten druhej úkol. Ten byl lehkej a se toho nic dělal a byl lehkej. Tohle nedám. To není to dělat. Napadaj. No super. Yes! Splněná mise, tyjo. Tak doufám, že dostanu pořádnou odměnu, protože tohle to jako tohle bylo dost těžký. No. Uvidíme. Každopádně si dneska už budu moct koupit brokolnici, to bude dobrý. Každopádně počkat, doufám, dostanu už nějaký léky, že jo. Mám tu ještě něco, co bych mohl. No. Nevypadá to, ale tady to můžu prodat. Já si možná koupím nějaký jako léčení, takže obrana území, tak jest a mám na brokovnici, takže to si koupím, jo já to můžu dělat pořád dokola, ale tu brokovnici to si koupím asi teď hned a rovnou si k tomu koupím ani nějaký zdravotnický potřeby, takže jdu si koupit tu brokovnici, tak tohle je taky dobrý, nebo vypadá to, tady je nějaký nůž. Ale já si teďka spíš chci koupit nějaký tady tohleto. Kolikrát to dostanu? 18. Já si to koupím radši ještě jednou. Přece fakt hodí a dohýbuju se rovnou. Co zvykli inventář dávat ečkem, takže všechny to mám dvakrát jenom. Tak fakt jako dostanu jinak. No. Zbytek se mi asi dohýbuje sám. No každopádně lidi, já už bych to dneska asi viděl na konec videa. V příštím díle se podíváme na další, no takhle, hele, ještě se můžeme jít podívat, co pro nás má další, co pro nás mají další lidi jako quest, aby jsme věděli, na co máme v příštím díle těšit. Takže řekli jsme, že pro takhle, takže teď budu se za Frankem. Čau, hledám práci, nevíš o něčem. No já, jako, okej. Okay. Nedaleká skládka nám kontaminuje vodu, vlastně povídej. Je nutné tam zajít a přečerpat kontaminový odpad do druhé odpadní nádrže. Není problém. Takže. Budeme se ještě nechat zaúkolovat od dalších lidí. Aby jsme toho na příště měli, aby jsme měli nějaký plán na příště. Takže, půjdeme teďka za vůdcem ještě. V trezoru najdeš takovou žlutou věc, tu mi musíš donést, není problém. OK, takže to je poklad ve starém domě. To bude zase tady. U obchodníka tam jsem teďka asi jako byl. Jo, tady můžu ještě prodat tady tyhle věci, tak prodám. Za 900, tak to je dost. A ještě, to je asi všechno. No a ještě teda půjdu za Lailou. Ahoj, potřeboval bych ještě pomoci. Když to zvládneš, dostaneš koženou vestu mé vlastní výroby. OK. Zajdi do zničené továrny a pozbírej tam lékařské vybavení. OK. No, takže, lidi, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, můžete dát like, můžete dát taky odběr, každopádně v příští díle půjdeme do starého domu, na střelnici a do zničený továrny zase, takže se máme na co těšit, bude nějaká akce. Každopádně, já doufám, že se vám dnešní díl líbil, mě to teda docela bavilo dneska a těším se na příští díl, vždycky bych to takhle chtěl ukončit jakože napínavě, abych se mohl těšit na další díl třeba. Jako právě jít třeba vyčistit tu továrnu nebo cokoliv, jakýkoliv úkol. Takže jo, takže můžete dát like, můžete dát odběr a pokusím se natáčet videa zase jako častěji trochu. A doufám, že v dnešním videu ten zvuk bude dobrý a že to nebude tak špatný jako v minulém videu. No, takže pro dnešek už asi čus.